Dovolte, abych pozval první hosta, a to je známá herečka a zpěvačka na playback, Jaruš Hanušová. Začne se posadit. Druhým rovněž báječným hostem je herec, zpěvák, kaskadér, zápasník, spěrač, podnikatel, já nevím, co všechno, v současné době jeden z nejsilnějších dětků v Evropě, Zdeněk Srstka. Nazdar, Zdeňo. Čau. Nazdar. Přátelé, to máme za sebou, vysvětlím vám podmínky soutěže, jsou velice prosté. Dnes večer uvidíte celkem 7 anket. Hezký. V každé anketě se ptám, poslouchej dobře, 10 lidí, různých lidí, na jednu stejnou otázku. A vaším úkolem je tipnout si, kolik si myslíte, že z těch 10 lidí, kterých jsem se ptal, odpoví správně. Kdo se trefí, získává bod. Body se nakonec sečtou a kdo bude mít bodu více, získává hlavní cenu televize Prima, skleněný mozek. Kdo? Děkuju. Ano. Kdo bude být bodu méně, nechá si mozek svůj, tedy mozek vlastní. Takže, přátelé, dáme se do toho. Radši vlastní, no. Jo? No jak kdy, víš. Tak, přátelé, taková hned první dotaz, jak vy dva jste se dostali k písni Čau, lásko. To mi nepřipomínej, protože doufám, že nebudeš chtěl, abychom to tady zpívali, veď? No tak pak to zaspíváte, doufám. No, doufám můžeš teda. Hele, to jsem si myslel, jako přišel ten Franta Polák, který dělá dramaturga, dělal v tom, možná přijel Kozník a říkal, znaš tu píseň Čau, lásko? Já pan fanouši, ta se mi strašně líbí. A ještě více mi líbí ta ženská, co to zpívá. On říká, Ježišmarja, to je manželka Šípa na tu Nešaj. Já bych chtěl, abys to zpíval, a protože se zblázním, ten Goťák někde v 8 patře, já jsem někde v kotelně, v suterénu. On říká, to bude na playback. A já do té doby jsem si myslel, že na ten playback otevíráš jenom pusu a děláš ty... Jo, to byla chyba, on povídá. Když jsem řekl, že jo, ta povídá. Ale pozor, ten Karel, to je Itálie. Víš? Tam je vidět ta námaha, ty žíly, jak zkrátka do toho dává všechno. A pak ty city, jak ní spíná ty ruce. No ne, aby si uškrtil, jsi zápasník, vy. Čověče, no tak, ale poprvé v životě jsem byl oblečený kulturně, v bílej hadrech, lidi se mohli strát, když jsem vylez na to jeviště, ne. Hele, a teď jako do toho, no první řady, dvě řady byly zpěváků, Karel Zich, Karel Černoch, ty se tlemili nejvíc. Karel Gott, od té doby mi zdraví první, ne. Ale a do toho potlesku, protože jsem vždycky hrál Vagabundy a Rváče, a teď já Bílý motýlek, tak ten zvukař pustil ten začátek té písničky. A já než jsem se dobehal takhle k těm lidem, tak už byly dva takty pryč. Takže jsem začal o dva takty později, ne? Teďka, aby mě byly vidět ty žíly, tak jsem řval jak stepní buvol. Takže jsem přeřval i playback ke všeobecnému veselí, hele. V druhé slovce jsem zapomněl text, tak jsem zpíval text na první. Ve třetí už jsem měl vymalováno. Třetí tam už není, Zdeněčku. To nevadí. Jsou jenom dvě. Ale dobře se to povídá. To jsem zpíval už o solemi, jo. A vracím se do té šatny, takhle ty Jaruš mávám a... Lezu tam, povídám, čeče, Franto, nejenže jsem začal pozdě, ale ještě jsem zapomněl text a tak dále. Mu říkal, ale víš, jak to bylo hezký, jak ti lidi tleskali, jak byli šťastní a smáli se. Já opravdu to jsem viděl, nevíš proč. Bráno, to vím proč. Protože viděl, že nejsi žádný profik, ale normální blbec. Můžete to, Jaruš, komentovat?
No tak já to můžu okomentovat. Tak já jsem začala trošičku dřív. Já už jsem zpívala o jednoho nebo o dva kouzelníky dřív na playback píseň Heleny Vondráčkové. A ty se ptáš, co já? To bylo celé upravené jako scénka. Tam jsem se také prvně setkala se Zdeňkem. Tehdy jako ještě to byl pro mě pan Srstka. Díky. No a pak Franta Polák si vzpomněl na nás touhletou písničkou, nahrál mi ji na video a Zdeněk tehdy video neměl, tak jsem ho pozvala, říkám, Zdeňku, přijď ke mně, pustíme si na videu, nacvičíme si to přesně podle nich. No jenomže co čert nechtěl, než přišel Zdeněk, tak ke mně přišla jedna moje kamarádka. No a já jako správný odchovanec svého kamaráda Lábuse, mě hned jako červíček v mozku, tak jsem si říkala, Zdeněk mě nezná, tak se něco bude dít. Tak jsem kamarádku, paní jako trochu širší postavy, nacpala do pruhovaného flanelového pyžama, odeslala jsem postel a řekla jsem jí, že bude moje dementní tetička. No Zdeněk přišel slušně, dobrý den, paní Hanušová, odložil si Zusi v předsíní boty, vešel do obývacího pokoje, sednul si a než jsem se ho stačila zeptat, pane Srska, dáte si kávu, čaj, tak se otevřely dveře a tam vevrávorala ta moje kamarádka, v náruči držela mou tehdy půlroční nejmladší dceru a Jaruš. Já jsem říkala, Aneško, pro boha, já jsem ti zakázala to dítě brát do náručí, to nesmíš. Vyrvala jsem jí dítě, Anešku jsem vytlačila ze dveří, Zdeněk se orosil, no, pustili jsme kazetu, začalo to, za chvíli zase, Jaruš, já už mám zase hlad. Prosím tě, jdi, řekni si dětem, oni ti něco dají. No a za chvíli jako ve finále, když už Zdeněk teda poposedával prostě víc bledý než zarůžovělý, tak vletěl můj syn a řekl, tak maminko, už toho nech, Aneška se nám tam prostě podělala do postele. V tu chvíli Zdeněk vyrazil, ani si nezašněroval boty, do náruče popad kabát, prchal. Od té doby se u mě neukázal a Františku Polákovi pak říkal, Františku, já nemůžu. Víš, ta Hanušová, to je ženská, ona má tři děti a ještě se stará o dementní tetu. No, to se málo kdy vidí. Tak dobré srdce málo kdo má. No. V tomhle jsem žil 2 roky. Ta teta měla 135. To byla výkladní skříň. A přijedu najednou na nějaký film a tam jako říká, jděte se jako předvést paní návrhářce, tak já tam jdu. Teď tam vidím jako ženskou v lehký robě, klobouk. Říkám, tam je nějaká povědomá. Povědám, dobrý den. Říká, dobrý den. Vy mi nepoznáváte. Já pravdu nepoznám. No já jsem ta tetička, co jsem se tam počudávala u té paní Hanušovi. Já pravdu díky. A baštěl jsem to i s navijákem. No tak. Vydržel dlouho Zdeněk. Jo. Ale dneska by to už asi... Asi by to ne to. Dneska jako už poznal a dneska už je ve střehu, když se mnou sejde. A scházíte se ještě? No my jdeme spolu divadlo, věc, Jaruš. A... No s Jaruš to vím, ale s tou segrou. Jo, takhle ne. Ne, s tou segrou. Kamarádi s ní teďka ještě. Jo, je, on ti domy neviděl, ve. Tak je nekece. Dobrý, no tak je. Jo, prosím tě, tak přátelé, teďka by bylo dobrý, teda myslím, jako ten čas se navršil, kdybyste zaspívali tu slíbenou píseň. Všichni se na to těšej, já taky. Já neznám už slova. Zdeňku, vstyk a jdeme na věc. Tak si to normálně vem si pomocně. A nepřeřvávej to. To nejde, to by mi nebyly vidět ty žíly na krku. To musíš zahrát, díváme na playback. To neumím. Ne, bude, já vím. My se musíme... Jo,
nazval. Pak se ten zázrak stal, navzdory těžky jsem splál. V očích dva plamínky, těma si mě celou noc řál. Rčenkou na zrcadle ráno vzkaz od tebe stál. Šalá. Slyším tvůj zrychlený dech, až se zas potkáme, doufám, že nebude spěch. Prosím vás, děkuju, to bylo super. To jo, druhá hodina Pektory. Večer k nám Slivovicí. A co tomu říká Kája, když to takhle poslouchá? No Kája je nadšenej, od té doby mi zdraví první, lidi to říkám. Jo. Tak, jestli jste si všimli, tak tam tady v chodbě jsou takový tři krabice, kam posílají diváci dotazy na hosty i na mě. A tady, já vám to rozdám. Kdybyste byli tak moc hodný. Já nemám brýle, vole. Ty taky nevíš. Sportujete? Ne, já to nepotřebuji brýle zatím na tohle, takovýhle písmena vidím. Sportujete, děláte ještě kaskadéra? To je dobrý. Kdo začne první? Peruš. Máte nějaké zvířátko? Tak já zvířátko mám domácí. Už 2 roky jsem... Vlastně můžu říct ve spárech domácího zvířátka. Je to pejsek, ale teď nevím, jestli můžu říct rasu, aby to nebyla skrytá reklama. Na co? No, jako na toho pejska? Na rasu toho psa. No, v televizi je možný všechno, ale zkuste to. Třeba to projde. Mám. Pes se může říkat ještě. Tak je to pes a je to jezevčí. Ale je křížený, takže není čistokrevný. No a ten pes mě má velice rád, spí se mnou v posteli. Mám u něj velkou autoritu, na rozdíl od dětí, které neposlouchá vůbec. A ze všeho nejvíc miluje dřevo. Jako potravu. Takže od té doby, co ho máme, máme prokousané všechny dveře.
A když zůstane sám doma, vzhledem k tomu, že trpí klaustrofobií, tak prostě se vrátíme domů a za dveřmi místnosti, do kterého uzavřeme, je prostě hromada třísek. No a pejsek si v nich náramně lebedí. Takže nevím, jak to půjde dál, budeme asi mít byt bez dveří. Zatím ho pro jistotu nezavíráme v předsíni, aby jsme přece jenom těm zlodějům neumožnili přímý vstup do bytu. Jako o té kaskadeřině, tak si mě vybrali Američani jako ty, viď, přes herecký oddělení, viď, jako palice vrahovna, viď, ramena, uši zvízdaný, frňák rozbitej, ne. A já jsem přišel na plac, když říkal, už americky, very goody, to je ono, nadšené tak dále, já pravdu, co mám dělat. No hele, ty letíš si, bance, nejdřív to tam vyštíví, když tam granát, já pravdu, dobrý, a tady bude kamera jedna, dvě, tři, bude se to brát ze zhora, tak aby si se tvářil, jako, já pravdu, to nemusí říkat. Těsně před záběrem, asi pět vteřin, přišli Freddy od něj a dali mi tu černou kuku přes hubu. Takže byl konec a jako... Já mám tady otázku. Řekl byste nám nějaký politický vtip? Tak já, abych vám řekl upřímně, já politický vtipy já to nesnáším, protože já jsem se v životě nezasmál politickému vtipu, mě politický vtipy nebaví, ale Uršula Kluková říkala jeden, který se mně opravdu líbil teďka po volbách, jak zvířata říkají, člověče, to je ale blbý teda. Teďka, když vyhrála teda, jako tato strana, že jo, tak Šnek povídá, to jsme v háji. Já mám barák, kluk má barák, dcera má barák, zeď má barák, to s náma nedopadne dobře. Medvěd povídá, no čověče, my jsme to doma probrali, to taky nebude žádná zvláštní síla. Já mám kožich, žena má kožich, kluk má kožich, dcera má kožich. A pavián povídá, mně je to jedno. Já mám nahou prdele ještě k tomu červenou. Takže přátelé, když dovolíte, abych tričko... Nikdo není dokonalý. Věnoval Miroslava Kindlová. Takže... Jaruše, mi líto. Vítězí Srstka Zdeněk. Můj národ mě zklamal. Takže Zdeňo, dovol, abych ti blahopřál. Získáváš hlavní cenu televize Prima, Skleněný mozek. Já vám děkuju. Vy si musíte nechat hold mozek svůj. Takže vážení a milí přátelé, já vám moc krát děkuju. Byli jste báječný publikum, děkuju hostům. Těším se s vámi brzy opět na shledanou a vás doma prosím, pokud máte nějaké nápady na otázky do našich anket, pošlete nám je laskavě na adresu, kterou právě teď vidíte na svých televizních obrazovkách. Děkujeme, mějte se.